Spojením menšin vzniká většina. Takové bylo heslo pilotního Taška Festu, který včera uspořádal spolek Taška Kladno. Nový festival netradičního umění ukázal, co umějí lidé s postižením. A také spojil různé kladenské neziskové organizace. Akce přilákala do zahrady kladenského zámku stovky lidí. Jsou zde 4 soubory, které točí filmy a zároveň dělají to umění i na život. Prostě jsou to fantastiční umělci. Začíná být ta správná doba, aby ta společnost začala vnímat ty lidi s tím handicapem trošku jinak. Jedním z impulzů byl Mental Power, který vlastně já jsem neznal osobně vůbec. Poprvé jsem se s ním potkal před 4 rokama a úplně mě to dostalo. Od té doby jsme začali přemýšlet o tom, že bychom to chtěli ukázat i v našem městě. Vysvětluje, jak se zrodil Taška Fest, ředitel spolku Taška Kladno Václav Rudovský. Mental Power, o kterém je řeč, je filmový festival herců s mentálním nebo kombinovaným postižením. Je to neuvěřitelná atmosféra, když oni jdou po červeném koberci a lidi jim tleskají a mají vlastní autogramy. Přibližuje novinář Patrik Kaiser, jehož bratr netradiční festival vymyslel. Teď se festivalové filmy promítají v klubu Barnes. No a děti si hrají, protože i pro ně je toho v zahradě připraveno dost. Ty stanoviště jsme si připravili sami, třeba prolézání tunelů, skákání v pytli. Ukazuje mi Andrá Kováčová, ředitelka dobrovolnického centra Kladno. Vzniklo před 12 lety, aby šířilo myšlenku dobrovolnictví tam, kde je potřeba. Tady máme vlastně náš stáneček, kde prodáváme výrobky našich klientů, to znamená seniorů, dětí, různě znevýhodněných nebo děti z dětského domova a tak dále. Tak tohle jsou šperky, to vyráběli seniori. Seniori a děti. A děti tady taky. Máte vlastně klubovnej. Tady ta holčička vyráběla vlastně tady ten setík. Na pódiu se zatím střídají děti s handicapovanými umělci a Václav Rudovský vzpomíná, jak se inspirován festivalem Mental Power i spolek Taška zaměřil na filmovou tvorbu. První film bylo převedený divadlo do filmové podoby a hned ten první ročník byl poměrně úspěšný, protože jsme se dostali 3x do finálové nominace. A to už se k rozhovoru připojuje bratr Patrika Kajzra, David Sichra. Dozvídám se, že všechno začalo, když se s kamarádem rozhodl natočit s klienty chráněné dílny svatý Prokopu Červeného Javoru první film. V roce 2006 uspořádali 0. ročník festivalu a letos se konal už 9. Zdůrazňuje, že hlavními hvězdami jsou výhradně postižení. To oni jsou tam v rolích celebrit. Vždycky to o tom prostoru, vytvořit prostor, kde se setká ulice vlastně s klientama a bořit tu bariéru, kterou nikde jinde nejde zbořit. Ty lidi prostě vidějí film a pak potkávají ty herce. A ty herci vědí, že jsou herci, takže jim to dají poznat, že jsou herci. A třeba se zeptají, nechceš autogram? Tohle normální herec neudělá, ale on by to chtěl udělat. Oni se chovají natolik přirozeně, že to otvírá tu přirozenost i v nás. To je to, co chceme, aby bylo vidět, co za přínos mají vůbec jako lidi s mentálním a kombinovaným postižením pro normálního člověka. Obrovský v té čistotě, prostotě a v té síle toho prožitku. A závěr večera v Kladně patřil skupině The Tap Tap. My se učíme nejenom hrát a zpívat, ale být hodně chytrý, aby jsme vás mohli vyhazovat z práce. Z Kladna, Alena Rokosová, Český rozhlas. Posloucháte Český rozhlas Region. Rádio vašeho kraje.